Ahoj, jsem tady s Honzou Pořízkou, adminem FIFA.cz, komunitní stránky o FIFA, a zeptám se ho na pár otázek ohledně nové konzolové a PC verze hry FIFA 11. Tak prosím tě, Honzo, co nového nás ve FIFA 11 teď čeká? Tak toho nového je tam opravdu spoustu. A já musím říct, kdybych měl teda vypíchnout jednu věc, která by asi měla být ta nejvýraznější, tak je to vlastně PC verze, která je kompletně překopaná, je výrazně hezčí graficky, je výrazně hratelnější a v podstatě pokud někdo hrál FIFA 10 na PC, tak ta 11 je úplně jiná hra a pokud to někdo bude chtít srovnávat, tak velice rychle přijde na to, že to je vlastně nesrovnatelné. Kdybys vlastně mohl vyzdvihnout několik pár základních věcí, které se změnily od FIFA 10 a které jsou opravdu sakra dobrý, tak co by to bylo? Jakoby to, co má hráče přesvědčit si tu hru koupit? Určitě kompletní grafika, všechny animace, inteligence brankářů, jo, střely z dálky, veškeré možnosti herní, možnosti ukládání replayů, všechno, na co si vzpomeneš, tak všechno je nové a všechno je zároveň i lepší. Když řekneš next gen, co se týče FIFA, co si mám pod tím představit? Takže next gen v podstatě říkáme verzi, která funguje na Xboxu 360 a na PS3. A co se týče vlastně FIFA 11 na next genu, tak tam jakoby ty hlavní věci, které jsou od začátku říkané, tak je Personality Plus funkce a Pro Passing. A teď na Gamesconu byla oznámena feature Be a Goalkeeper. To znamená, že poprvé ve FIFA budeš moct hrát opravdu plným způsobem za brankáře. To znamená, že když budu brankář, třeba dejme tomu Petr Čech, tak budu půl hodiny stát a čekat na míč, protože umělá inteligence se mi stará o soupeře, nebo jak to je? Zhruba takhle nějak, já bych to neviděl tak černě. Sice Chelsea teďka vyhrává snad 2x6-0 nebo něco takového, dává hodně gólů. A teda náhodou teda Petr Čech je konkrétně hráčem, který je takovým reprezentantem toho modu Be a Goalkeeper pro celou hru. A je to tak, jak říká, že tak už to bylo vlastně v NHL-ku, že jsi mohl hrát za brankáře ten mod Be a Pro. A byl si v bráně a dělal si všechno, co dělá brankář, se vším, co k tomu patří. To znamená, že někdy se velice rychle zadýcháš, a protože máš několik těžkých zákroků za sebou a trvá ti trochu díl, než se zvedneš ze země, nejseš tak rychlý, na postřeh je to horší a jindy zase mrzneš v bráně a musíš běhat tam a zpátky, aby se aspoň trochu zahřál. Co se týče české verze, čeká nás opět pro Xbox nebo právě pro konzole česká? Určitě, tam se nic nemění oproti loňské verzi. Navíc ještě pánové Bosák a Svěcení opět věnovali spoustu času tomu, aby vlastně ta česká verze byla ještě komplexnější. Říkal jsi Pro Passing a Personality Plus. Co to přesně znamená? Jasně. Je to, řekněme, spadá to do obecné nějaké taktiky EA Sports, všechny svoje hry směřovat co nejvíc k realističnosti. S tím souvisí to jednak samozřejmě, že už je tam každý hráč, který vypadá tak, jak většina těch známých hráčů vypadá tak, jak ve skutečnosti. A na to jsou navázány jejich reálné schopnosti. To znamená, že když máš hráče, jako je třeba Kaká, který je výborný s míčem, jo, udrží ho i proti přesile, dokáže dát přesnou přihrávku, tak přesně takhle nějak by ten Kaká měl být schopný oproti jiným hráčům to udělat i ve hře. Ještě zajímá k tomu Personality, postupně tak napadlo, kdo vlastně skládá ty statistiky. To prostě se dalo hráčům nějaký formulář, oni je vyplnili, nebo to dělá nějaká banda lidí, která je uzavřená někde v nějaký laboratoři, a jak to je? EA Sports se chlubí tím, že má největší základnu takových scoutů na světě. Tahle ta vlastně základna vznikla tak, že EA každý rok nějak nabízí hráčům, dobrovolníkům možnost stát se členem vlastně téhleté nějaké skupiny lidí, kteří zhání vlastně naprosto všechno, co tu hru dělá tak reálnou. Jo. Zhání aktuální dresy, jo, aby to studio mohlo udělat podle nějaké předlohy ty dresy do hry. Znalce všech týmů, aby uměli říct, že třeba Řepka je výborný hlavičkář, jo, že já nevím, kdokoliv, aby ty svoje schopnosti, které má na skutečném hřišti, aby je měl i ve hře. A tihle ti hráči všechno dávají dohromady a je z toho obrovská databáze statistik, kterou pak i sport zpracovává a přenáší do hry.
Ještě zpátky té PC verze, tam mě zajímají hardwareové nároky, já určitě nebudu sám. Určitě nejsi sám a zvlášť v okamžiku, kdy teda říkáme, že ta PC verze je v podstatě stejná už jako na konzolích de facto v loni, tak se všichni báli, jak velké budou ty hardwareové nároky. A já musím teda říct, že hráči můžou být poměrně v klidu. A pokud si zkusím spomenout na přesná čísla, tak doporučená konfigurace je nějaké dvojjádro 2,4 GHz. Jo. A běží to na XPčkách, na Vistách i na sedmičkách. Na XPčkách ti stačí 1 GB RAM, na Visty a sedmičky doporučené 2 GB RAM. A co se týče grafické karty, tak tam je jediný požadavek, aby ta karta podporovala 3,0 pixel and shader schopnosti, vlastnosti a co si pamatuju, tak mám pocit, že 9800 už je dostačující karta Nvidia a v ATI je to mám pocit 3780.